Tady lidi, já vás zdravím a vítám u dalšího videa. Utekl týden jak voda v potoce. Minulý týden a předminulý týden jsme se bavili o tom, jak se registrovat na Gearbestu, jak si nakoupit na Gearbestu, jak zaplatit. To znamená ideální způsob, používám PayPal, jsem opatrný, mám pořádný heslo, takže vím, jak se zaregistrovat, jak si udělat pořádný heslo. Dneska se podíváme na to, když se něco někde po cestě zadrhne. Speciálně na české celnici. Jo. Jsou dva způsoby, jak se k vám ten balík dostane. První způsob je, že prostě balík projde, přijde, doručený. Jsem spokojený, dobře jsem nakoupil, mám radost. Druhý způsob je, že koukám na ten tracking online, protože chytře používám samozřejmě poštovný, který mi to umožňuje, minimálně Netherlands Post, NL Post. A najednou vidím v té sledovačce, že bum, balík zůstal zastavený na celnici kvůli celnímu řízení a čeká na vyjádření adresáta. OK, furt žádný problém. Nezačnu stresovat, co budu dělat? Nebudu dělat žádný nervy, nebudu se stresovat, protože mám nakoukaný tohleto video a přesně vím, co dělat. Takže pojďme na to. Když mě zastaví celnice balík, musím si nachystat několik věcí. První věc je screenshot mojí objednávky, bez debaty. Druhý je nějaká faktura, kterou mi ten dotyčný vystavil. Pokud ji nemám, OK, dá se bez toho fungovat, protože použiju screenshot z PayPalu, který má propojený číslo objednávky s číslem platby a tím pádem jsem celkem vysmátý. Ale ideálně mě česky tři věci. Objednávka, faktura a doklad o platbě. Jo? I když ten screenshot z toho PayPalu může posloužit i jako ta samotná faktura. Kolikrát jsem fakturu prostě neměl, opravdu jsem uvedl, hele, koupil jsem si tady hodinky za $100, tady je odeslaná platba $100, OK, budu vám platit 210 korun, protože s poplatkama se to má asi takhle. Do 22 euro neplatíte absolutně nic. Nic. Jo? A pokud jste v rozsahu 22 až 150 euro, platíte DPHčko. Nechápu proč, protože Česká republika ani žádný evropský stát nepřispěl k vyvinutí této nějaké hodnoty, tohodle zboží, ani k jeho výrobě, ani k něčemu podobnému, ale prostě ho ten poplatek chtějí. A pokud jste nad 150 euro, což už je docela pálka, to už jsou dražší výrobky, platíte k tomu ještě clo. Clo bývá v řádu pár procent, nebývají to žádný šlehy, takže netřeba se něčeho bát. Každopádně, hele, tohle se stává proto, tohleto zastavení nějakého balíku se stává proto, že Čína a tyhle ty obchody z Číny málo kdy napíšou reálnou hodnotu toho balíku přímo na fakturu, přímo na ten balík. Proč to dělají? Není to proto, že by chtěli vám ušetřit celní řízení a aby se k vám ten balík dostal bez jakýchkoliv dalších poplatků. Dělají to proto, že chtějí ušetřit celní poplatky sobě. Jo, oni mají při vývozu nějaké celní poplatky, těch se chtějí zbavit, takže uvádějí cenu takovou makovou. Hele, pokud mě přijde takováhle krabička, na které je napsáno, že stála $20, nejspíš to projde. Pokud mě přijde takovejhle balík, takováhle mrcha velká, jo, prostě televize nebo něco podobného a na to napíše někdo $20, tak to asi neprojde. A budete muset prokazovat, kolik to stálo, kdy jste si to koupili, z čeho to je. To je důležitý, jo. Takže když dojde na celní řízení, a jak já to dělám? Zůstávám vždycky já osobně zůstávám s tím, kdo mě to doručuje, komu jsem platil poštovné. To znamená, pokud DHL přepravuje můj balík, domlouvám se s DHLkem na celní deklaraci. Pokud FedEx přepravuje můj balík, domlouvám se s FedExem na celní deklaraci. Pokud Česká pošta přepravuje můj balík, domlouvám se s Českou poštou na celní deklaraci na celním řízení. Dá se to samozřejmě překombinovat. Přepravuje mi balík DHL, ale můžu si to nechat proclít u FedExu. FedEx má totiž nižší poplatky. Jo, FedEx chce 300 korun za celní řízení, DHL chce 500 plus minus za celní řízení, pošta skoro nic, pošta vám prostě vyfakturuje jenom clo a daň. Jo, spíš teda daň a potom clo samozřejmě. K tomuhle všemu mně přijde avízo od toho daného přepravce. Já tady mám otevřený avízo od DHL. Co po mně chtějí vyplnit? Datum a číslo AVB je číslo zásilky. Takže v pohodě. První, co vidím, EORI číslo. Problém. EORI číslo je číslo, které běžně získávají firmy, které obchodují se zahraničím.
Jo, vzhledem k tomu, že se ten zákon trošku změnil od 1.5.2016, jsou zase jiné podmínky a tak dále, tak v naprosté většině případů musí mít alespoň dočasné EORy pro celní řešení i nepodnikající subjekt, klasický normální člověk, já, my, ty, vy, oni, prostě ten, kdo semka něco veze. EORy získám strašně lehko. Podívám se na stránky celnisprava.cz, je tam online žádost, víceméně ASAP i hned mi vystaví dočasné EORy, které mohu použít. U podnikatelů, u podnikatelských subjektů je EORy stejné jako jejich DIČ. U ičařů tím pádem stejné jako rodné číslo. A myslím si, že i pro nepodnikající subjekt by EORy mělo být také stejné. To znamená, mělo by být potom stejné jako vaše rodné číslo. Ale je potřeba si to zaevidovat. Jo? Potom po mně budou chtít vyplnit jméno, adresu a tak dále. Prostě pohoda, klasika, žádný problém. Pokud si přeju vyclit zásilku na jinou osobu, můžu, nebudeme řešit zbytečné komplikace. Teďkom si je to přesně to, o čem jsem se bavil, způsob celního řízení. Buď to přímo tím, kdo mi to doručuje, nebo si můžu zvolit jiný celní úřad, můžu si zvolit svůj vlastní celní úřad, můžu si zvolit toho, kdo mi to bude procvívat svého celního deklaranta. Nechávám to vždycky, vždycky to nechám na tom přepravci, je to pro mě nejmenší komplikace a nejmenší zdržení pro to zboží, na který čekám. I když občas zaplatím o pár kaček víc, OK. To jsou všecko, ale ta otázka počtu, to si necháme úplně nakonec. Faktura, ano, ne, a to je přesně ono. Tady musím prostě uvíst, co jsem si objednal v přílohách. Hele, úplně nejlíp. Všecko to k sobě naspojovat, očíslovat, do poznámky uvíst to a to číslo, doklad platby, to, ta a ta faktura, číslo faktury, jo, to a to, ten a ten screenshot, číslo objednávky a prostě všechno si to očíslovat, aby to oni od sebe nemohli ztratit, aby se nestal jeden z největších průserů a to, že v trackingu následně uvidím, že se zásilka vrací zpátky odesílateli. Protože potom řeším komplikovaně s odesílatelem, aby mě to poslal znovu, platím mu další poštovny nebo prostě nějaké refundy a je to úplně celý napitel. Jo. A následně, a to mě přijde úplně nejvíc na palici, ne, že musím popsat, co v tom je. OK, jasně, hele, objednal jsem si mobil, objednal jsem si spinner, jo, objednal jsem si chytrý hodinky. Hej, ale materiál, tyjo, materiál. Jakože, to je trošku divný. Mám, jako, opravdu u mobilu rozepisuju plást, hliník, elektrosoučástky. U spinneru, Mosas. Mosas v kombinaci s plastem, u chytrých hodinek zase, jo, plast, nějaká ocel, guma, ty vole, silikon. To je takový trošku jako úplně na hlavu postavený, taková obstrukce, ale bohužel na tom trvají, já to většinou nějakým způsobem oflákám, napíšu tam mix materiálu, nazdar, jo. Když si objednávám nějaký tekutiny, prostě řeknu, z čeho se to skládá, jestli je tam líh, jestli je tam rostlinný glycerin, propylen glykol, jiný mazivá, ropa, něco prostě, jo. A přesně, spodek, poznámky, všecko. Tam rozepíšu, co k tomu přesně patří, aby mi to nemohli ztratit, aby z toho nevznikl žádný problém. Celý celní řízení, strašně jednoduchý, hele video za 8 minut. Ještě je tam jedna varianta, která je strašně dobrá. Která je strašně dobrá, umožňuje jí pošta, umožňuje jí DHL, umožňuje jí FedEx, umožňuje jí de facto každý přepravce. Dám jim plnou moc. Ta plná moc má jednu obrovskou výhodu. Prostě, hele, budeme řešit celní řízení, tady ode mě máte schválení, potvrzení, že se mnou celní řízení můžete řešit. Nevyplňuji tyhle ty psychotické avíza následně, jo? Jediný, co jim potom napíšu, pošlu faktura, doklad, popis zboží, z čeho to zboží je, screenshot objednávky a veškerá tato komunikace potom probíhá přes e-mail. Ne papírově, protože pokud se třeba nedomluvíte s poštou, po každý, když procházíte celním řízením, vám nějaký bambek do pošty, do poštovní schránky strčí normální dopis, což znamená, já úplně v pohodě můžu minout, pár dní se nepodívám do schránky, bum, zboží frčí zpátky, strašný trapas, je to nepříjemný, nikoho to nebaví a takhle z toho na mailu, jo, takže já prostě čekuju, hele, Teďka se podíváme, jo. Mám poštovní aplikaci 17Track, která je schopná mě dohledat veškerý sledovací čísla. 17Track, parádní věc. A vidím nabíječka byla vyzvednuta přepravcem. V pohodě, jo. A takhle zčekuju. Aha, zásilka byla zastavena.
čeká se na celní řízení. V pohodě si otevřu e-mail, vykomunikuju a čekám už jenom spokojeně, kdy mi to poštěřka doručí do mých tlapiček. Jo, samozřejmě s nějakým doplatkem. Hele, je tam rozdíl, třeba DHL bere doplatek rovnou, můžete platit hotově, můžete kartou. Česká pošta bere doplatek rovnou, můžete platit hotově. V budoucnu prý budete moct platit kartou. FedEx, mám to úplně v pohodě na fakturu, není žádný problém, takže vy si přeberete zboží, následně si sednete k bankovnímu programu a zadáte prostě příkaz, napíšete na FedEx, děkuju moc za ochotu, zaplaceno. Pozor, pokud byste měli strašně skvělý nápad, že s tím vydrbete a ten celní poplatek nezaplatíte, jsou schopni to z vás vypáčit s hodně hnusně velkým navýšením. Jo? Takže z tisícovky doplatku vám udělají třeba dvojku, plus to jde potom na vymáhací agenturu, můžete z toho mít trojku, čtverku i víc, úplně v pohodě. Nezazdít to, být na to opatrný, jo? Pak se to zboží může sakra prodražit. Já to říkám z osobní zkušenosti, kdy jednou byl nával, já jsem zazdil jednu platbu na tuhle tu fakturu, já to fakt nejradši platím na místě, přijede řidič, kolik, jo, OK, tady máš kartu, píp, píp, jo, nebo na, tady máš, vole, nech si 10 korun od cesty, dík za ochotu, že jsi mi to dovezl tak rychle, paráda. I řidiče z České pošty mám rád, fakt v pohodě domluva, hle, borci už mě znají, takže když nejsem doma, čau Majku, ale jsi doma nebo jsi na kafe, jasně, já jsem na kafe, nebo to, nebo jsem někde v exteriéru natáčím, nebo něco dělám, jo, kámo, nech mi to na poště, nebo hoď mi to k sousedce, doplácím něco, všechno v pohodě, všechno se dá strašně rychle a lehko vyřešit, ale nezazdít to, jo, hlavně to fakt nezazdít, jinak z toho vznikne průser. A ještě taková jedna věc, kterou bych tomu dodal, tady u těch celních řízení, neskoušejte podvádět, oni ti celníci nejsou pitomci, jo, oni mají právo vám ten balík otevřít a vy když budete zkoušet podvádět a on na to přijde, tak je z toho jako docela obrovský průser, jo, tam je tady strašný pálky za celní podvody, jo, bacha na to. No to je asi všechno, já teď přemýšlím, jestli mi něco napadá, doklady, jaký potřebujeme, víme, kde získat eory, víme, co tam všecko napsat, víme. No fakt největší sranda je, jako z čeho je to vyrobený. Jo. Jak to mám vědět? Tak mix materiálu, jo. Plastikový, prostě všecko, čau. Není to tekutina, je to tekutina, prostě na hlavu. A pozor, občas bývají i nepříjemní, jo. Já se jim na druhé straně jako docela nedivím, protože když komunikujete denně s 500 lidí, najde se mezi tím dost blbců, kteří vám ten den znepříjemní, takže jako buďte tím tolerantní, buďte trpělivý. A já mám tu zkušenost, že čím milejší a čím víc v pohodě jsem byl na tyhle ty úředníky, kteří prostě vyřizují to clo a daň a takovýhle, tak tím rychlejc a bezproblémovějc to řízení proběhlo. Oni jsou schopni vám to zastavit, otevřít, teď vám to přijde volepený nálepkama, otevřeno kvůli celnímu řízení, jo, tyjo. Dokládáte všecko možný a oni jsou schopni vám ještě říct, nás nezajímá akční cena, prostě budeš platit DPHčko, vole, za plnou cenu, nezajímá nás, že jsi to koupil v akci. A to je přesně ono. Počítejte. Jo. Vynecháme takovou nepříjemnost celního úředníka. Počítejte při těch nákupech. Za každou cenu, to nemusím kupovat v Číně, za každou cenu, to nemusím kupovat v Česku. Jo. Stává se mi, že se dostanu na 50% ceny se zbožím kupovaným v Číně oproti zboží v Česku. To je chyba českých obchodníků. Jo, ty ceny by měly mít nastaveny tak, abych já neměl důvod nakupovat někde v Číně. Ale OK, v pohodě. Podívejme se na to takhle. Když si budu kupovat notebook, který stojí $150, což je asi 3500 korun, tady ten notebook stojí, dejme tomu, 6000 korun. První za já sám. Oh yeah, kámo, paráda. Já ušetřím 2,5 tácu. Ne, protože si musím připočíst poštovný, což bude nějaký DHL, $20-30, nebo FedEx, jo, prostě to poštovní je vyšší, protože je to větší balík a obyčejnou poštovní to nepřepraví, protože by to nejspíš nějaký chytrák někde rozdupal. Navíc, jo. Takže už jsem na 180, 4200 korun, to už je 1800 ušetřených jenom, jo. Teďka to projde tím poštovním celním řízením a já na to koukám jako péro z divanu, je, kámo. Plus 21%. Dejme to na rovinu 20%, jo, až se to líp počítá. 4200, takže kolik je ze 4200? 840 korun, jo.
Tak, 4200 plus 840, jsem něco přes 5000, notebook tady stojí 6000. Za tu tisícovku, dámy a pánové, rozdílu si ho koupím tady. Mám plnou záruku, neřeším, posílám, i když ve spoustě případů mi i s tou zárukou, i v Česku, řeknou, hele, chuj s tebou, bratře, amen, prostě, jsi to způsobil sám, vůbec tě nebudeme řešit, jo, jak kdy, jak tady prodejce, prostě je to na solidnosti prodejce. Ovšem pozor, obráceně, jestliže dojdu k tomu, že v té Číně mají nějakou akci, hyperparádní akci, a celý ten notebook mě bude stát, dejme tomu, $140 i s poštovným, jo, tak jsem $140, to je nějaký 3200 korun, i s poštovným, už to frčí ke mně, jo, 2800 rozdíl prozatím, 3200 korun jsem přes $25 plus minus, platím DPAčko, neplatím clo, jo, tak 3200 korun plus 20% je 640 korun, 3200 plus 640, nějaký 3900 korun, mám 2100 korun rozdíl, super, dobrý nákup, to se určitě vyplatí. Takhle spočítejte, jo, počítejte nad tím, jestli se vám to vyplatí brát tady v Česku, anebo jestli obráceně je pro vás ten nákup v té Číně natolik zajímavý, abyste chtěli a čekat nějakou dobu s tím DHL, kam je to pár dní, 5 dní, 6 dní, jo, v klidu, to není žádná dílka s NL postem, jako Nederland post, třeba 14 dní, 20 dní, není problém, jo, jako tam ty cifry skáčou úplně jinak. A všechno je prostě základní matematika, absolutně základní matematika. Vyplatí, nevyplatí. Je to dobrý, není to dobrý. Jo, kdybych byl jidiš, řeknu, je to košer, ano, je to košer, jdu to koupit tam. Takže já spíš koupu ty levnější věci. Věci kolem 20-30 dolarů, jo, tam to frčí, protože hele věc, která stojí tamhle v Číně, 500, jo, tady v Česku stojí kolikrát litra, 1100, 1200, pouzdro na mobil, který jsem si kupoval, takovýhle pouzdro na mobil, který mě stálo bratru asi 50 korun, jsem si v Číně, samozřejmě, jsem si ho koupil, tak tady v Česku za něho chtěli asi 250 korun. Sorry, fakt ne, jako to ne prostě. Jsou obchodníci, kteří jsou zloději, jsou obchodníci, kteří jsou obrovsky fair a mají fakt dobrý ceny a navíc jsem schopný si pohledat různý slevy. Jak u českých shopů, tak u těch čínských. Lidi, to je všechno pro dnešek, já vám děkuju za koukání. Doufám, že video bylo aspoň trošku přínosem, že v tom celním řízení je teďka trošku větší pořádek, pamatujte si to. Screenshot objednávky, screenshot faktury, screenshot o platbě, EORI číslo, vyplněný avízo, pokud to jde, pokud chcete objednávat častěji, plnou moc pro další celní řízení. Problém vyřešený. Je to strašně jednoduchý, strašně rychlý a v pohodě. Poprosím vás o odběr, o like, o sdílení. Všechny informace, všechny odkazy máte dole pod videem, pokud by vás tomu něco zajímalo. Užijte si pěkný ráno, pěkný poledne, pěkný večer, podle toho, kdy na mě koukáte. Užívejte si nakupování, užívejte si matematiku, užívejte si všechno, užívejte si hlavně život, užívejte si pěkný počasí, je léto. Zatím čau!